Této ubohé dívce hrozí exekuční zabavení její chaloupky a jejího majetečku. Náš televizní štáb sleduje život statečné Heidi a jejich blízkých. Pohled na špínu a krámy všude kolem u diváka jistě vzbuzuje soucit a dojetí. Obětavá Heidi zoufale schání peníze na operaci pro svého churavého dědečka. Tato chrabrá a srdnatá krasavice se rozhodla, že se ode dneška přestane mít a krášlit. A ten, kdo nabídne nejvíc, si ji bude moci vymydlit na grandiozní party Limbo Night, a to 8. prosince. Palace Illusion na Vinohradské ulici v Praze. Limbo Club Night. Cicciolina. Bruno Ferrari. Limbo.